live today from the Mie Prefecture of Japan as we look forward to the Japanese Grand Prix. The 2015 race here was one of only five Grand Prix in history to feature no retirements at all. Although with the highly competitive field we have today, I don't expect we'll be repeating that stat anytime soon. We're southwest of the city of Nagoya today at the unique figure of eight Suzuka circuit. 3.6 miles and 18 corners make up a lap here, with average speeds approaching 136 miles per hour. DRS will be available, of course, into the potential passing opportunity at turn one, although the best place for overtaking will be through 130R into the final chicane. Anthony Davidson joins me again for the race today. Let's talk about Force India. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the performances we've seen. We're almost ready to go then. This is what the starting grid looks like for today's race. Daniel Ricciardo starts from pole position today, and Max Verstappen lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have a Ferrari, Leclerc, Lewis Hamilton, and Perez, Bottas, Vettel, Magnussen, and Pierre Gasly, Sainz, Hülkenberg, Fernando Alonso, and Hartling, Ocon, Grosjean, Stoffel Vandoorne, and Marcus Ericsson, Sirokin, and Lance Stroll rounds off the grid. And now it's time to head down to the track. Zdravím vás, já jsem F, jestli 61 a dneska vás vítám u 17. závodu 6. sezóny mé kariéry v F1 2018 v kariéře za Ferrari. Díkáte si, proč teď komentuji takhle neobvykle, no důvod už je jasný tím, články 11 a 13 prošly. Ty vole. No tak první start se nepovedl. První start, pardon. Do prdele. Jumpl jsem start. Já myslím, že i tady pojedu, tedy za mnou bohaté směsi paliva. Tak propadl se na páté místo. Dostali se přede mě jak Charles Leclerc, tak Sergio Perez. Pro mě ale hlavně důležité je, že se přeze mě nedostal Sebastian Vettel, který teď uvízl za Lewisem Hamiltonem. Ricardo zůstal na čele nejšikolo závodu 21.5.19 a Hamiltonovi nabízím slipstreams. Ano, prdele! Tak, než jsi se dotkl zadkem, no a ten první kontakt už
to všechno ukončil. Tak, a když se vrátím k tomu, co jsi říkal před tím první startem. Tak ty články bohužel prošly a před dvěma hodinama v době, kdy to teď tady točím, Asmik po vjezdu z stáčky 130R. Taky těm článkům, které bohužel prošly, mají asi zajišťují teďka přísnější ochranu autorských práv. A do prdele, zase smyk. Tenhle ten, tato dvojice článků byla schválena 348 idiotskými europoslanci. Nevím, jak tohle to myslíš, Jeffe, když jsem se před nikou vůbec nedostal. A společně 348 idiotů hlasovalo pro schválení těchto dvou článků ve stejné době, kdy se Hamilton pokouší dostat se. A zase smyk. A přitom tady není žádný DRS, tak Hamilton prostě využil místo si příjmu a využil taky Vettel. Ty vole, Vettel toho využil, Vettel se dostal před Hamiltona. Zajdu do boxu na konci tohoto kola. A na trávu do prdele. A ještě to skytává Hamilton.
Tak opět se budeme blížit ke... Tady! Zde do 130R. Tak, a jsme v boxech. Mechanic už vychází se softy. Pánám pochopitelně mě požadím dolů. Dostal strosorky a něco, teď jsem na 20. místě, úplně poslední. Ale mám za sebou pitstop. Byli ti potřebovat cestu nikoliv. Ty vole, už zas. A do prdele, zase. Ta ochrana autorských práv je už měla být daleko, daleko přísnější. Tak cokoliv pousneme. Dostane to Content ID a... Pak bude zapisat, jestli jsme tím blogem porušili autorský práva nebo ne. Spartan, takže... Plní mě si v boxech, já se vracím přes Lewise Hamiltona. Tak ale mám před sebou lékařka na studených pneumatikách. Bohužel tady v těch esíčkách se nedá předjíždět a je tam kontakt. Tam už bude vlásitka. A nabrzdy jdu před Leclerca? Otázka? Je stále pořád vedle mě. Teď kontakt! A chyba. Musím si zapředešit svého týmového kolegu Sebastiana Vettela, který zajíždí do boxu z druhého místa. Teď bude důležité, jestli mě Leclerc nezdržel. Ericsson jede do boxu. A tady už míří Vettel. Počnu se před něj zas...
Už dostal! A kontakt! A virtuální safety car. Mám poškozené přední křídlo. Takže paní Red Bull si... Takže paní mám ale poškozené přední křídlo. Tak jo, virtuální safety car končí. Tak, aby z toho teďka schrnul to poslední kolo. Nemohl se dostat před Leclerca. Jestli Leclerc měl hodně studené pneumatiky. Jelikož výjížděl z boxu. To využiju Vettel. Tady se posunul přede mě, ale já mu to vrátil a... Došlo mezi mnou a Vettelem ke kontaktu. Ale Leclerc mám pořád za sebou. Ten, který výrazně pomohl Vettelovi. A kolize s Leclercem posouvá Hamilton na páté místo. A Leclerc padá taky pořadím dolů. Ricardo stále vede závod před svým týmovým kolegou Maxem Verstappenem a Sergio Pérez na třetím místě. To snad není pravda. Ale pořád vidím před sebou Pereze. Charles Leclerc se propadl až ke svému týmovému kolegovi Markusu Erikssonovi. A ztráta na přednou jedoucího Pereze 3,4. Ztráta na stupně vítězů. Kde bych mohl být vedle obou jezdců Red Bullu. A teď jsem posral tu první zatáčku,
stejně jako druhou. Příliš rychle jsem byl při průjezdu první zatáčky. A pak už jsem opustil trať. No a Hamilton mě už dojel. Teď si musím za sebou hlídat Hamiltona, kterému už prakticky o nic nejde. Tak a Hamilton má sklopené zadní křídlo. Tak teď jsem to posral u zatáčky spun! Obrana vůči Lewise Hamiltonovi, no a... Ježiš, to snad není pravda, zase mě se šortoval! Už si budu držet tu svoji stopu. Ty vole, už zase. Tenkrát jsme byli bok po boku. Po zatáčce 130R! Už to zkouší. Ale oba dva se sem nevejdeme najednou. Hamilton zvolnil. Státal na lít za 17,2. Předposlední kolo závodu. A Vettel dojel Hamiltona. Jak my tady bojujeme, tak to využívá Sebastian Vettel. Respektive využil. Ricardo stále na čele! Engine off.
nějaké další kontakty. A zase cuc. No co to Hamilton vyvádí? Mě zase sešrotoval normálně. Obrat se sem nevejdeme. No vidíme mi DRS-ko. Už jsme v posledním kole. Vlastně doby jsme najeli do posledního kola. A už nás dojeli další. Dojeli nás Nico Hülkenberg a Esteban Ocon. Musím brzy být vlastně dříve. A Hülkenberg má technické problémy a ten nás zrovna dojel. Je to úplně velká škoda, zrovna též v posledním kole. A Ricciardo projíždí cíle na prvním místě. A Hamilton mě zase sešrtoval už. Ricardo projel cílem jako první. A zase! Zase mě Hamilton sešrotoval. Myslím, že to vlevo, ale už jsem zpefetl! A zase mě Hamilton sešrotoval. O, ještě to schytává také, myslím, že Nico Hülkenberg. A Hamilton končí ve zdi. A Vettel má také poškozené přední křídlo. Hamilton padá, zdá se mimo body. A já dojíždím na čtvrtém místě. A zvýší svůj náskok před Vettelem. Další fantastické vítězství pro Red Bull. Takže si víceméně jedou svoje. Jistí si druhé místo v poháru konstruktérů. A Ricciardo doplnil týmový kolega Max Verstappen. A na třetí místo jedoucí Sergio Perez. Dokončivší. Tady se vlastně Vettel, který dojel těsně za mnou. Široký úsměv v podání Daniela Ricciarda. No a něco se řekl o tom o článcích 11 a 13, které bohužel prošly, ale to už je konec celého internetu. Každopádně teď pojďme na další pořadí, 6. Esteban Ocon, 7. Nico Hülkenberg, 8. Carlos Sainz, 9. Fernando Alonso a Kevin Magnussen bere jeden bod, mimo body Brandon Hartley, Pierre Gasly, Romain Grosjean, Valtteri Bottas, Stoffel Vandoorne, Lance Stroll, Sergej Zirkin, Charles Leclerc, Lewis Hamilton nakonec spadl až na předposlední místo. A my jsme vyhráli pohár konstruktérů.
průběžné pořadí. Ukazuje změnu na 9. a 10. místě. Sainz je před Leclerkem. A to je jediná změna. A tady skutečně, jak jste mohli slyšet Davida Crofta, jsme šampioni v poháru konstruktérů. Odnekl si také achievement, není žádný já v týmu. Nebyl to nejčistý závod, nechci komentovat. Musí se o něj hodně učit. Bez změny. Bylo to jenom něco přátelského. A zrovna jsem tam prošel. No, myslím, že Verstappen mě už přeskočil v rivalitě. A s Vettelem jsem vyrovnaný. ...18 vývojových bodů. Zase po dlouhé době nárůst. A už jsme na hranici mezi sportsmanshipem a showmanshipem. A je to tady, vyhráli jsme pohár konstruktérů. A přišli mi další pozvánkové závody. A tady už to všechno vidíte. Tady vidíte tu krásnou trofej, která mě nemůžete vidět. Kterou nemůžete vidět v předešlých 5 sezónách, ale až teď v 6. sezóně se to povedlo. A mě už jde o titul mistra světa. Sebastian Vettel nakonec ztratil na mě další body. Byť teď už jenom 2 body, takže je to rozdíl 3 bodů mezi námi. No a já se s vámi pro tuto chvíli rozloučím. Děkuji, že jste se dívali a zatím nashledanou.